Čágo, jsem Carlos a vítám vás v garáži. Dneska si dáme takovou rychlovku. Chtěl bych říct středeční, ale dneska už ji nestihnu vydat. A ona už ani není středa, já už jsem zmatený. Každopádně rád vás tady vidím, děkuju, že sem stále na tenhle kanál docházíte, byť je teď takový polomrtvej. Já vám pak řeknu proč, nebo s toho uděláme nějaký video. No, tady máte malou nápovědu, abyste viděli, co se tady teď děje, a zároveň jako omluvu, že teď fakt nemám čas tady úplně vymýšlet nějaký velký věci, nehledě na to, že je venku hezky, tak jsou ještě jiné aktivity, ale nebojte, neumřeli jsme, stále tady budem, stále budem natáčet videa a teď se pojďme podívat k tomu, o čem to dneska bude. Je to asi 14 dní, co jsem na Instagramu. Vidíte, to já ani nevím, jestli víte, že je nějaký kluk z garáže, já se přiznám, já tam teda zatím nic nepřidávám. Možná to doplním, takže když tak Instagram, kluk z garáže, doufám, že nekecám, že tam fakt takhle jsem. Ale teď se pojďme podívat na to, co tam na mě vyskočilo za reklamu, a já z toho byl tak unešený, že jsem to začal zkoumat, až jsem to nakonec objednal. Tak pojďme na to. Je to nějaká... Já mám dojem, že to byla německá firma, byť teda zásilka přišla z Turecka, což se vlastně v zásadě nevylučuje, Němci, Turci. No, nebudu to dlouho okecávat, už jsem to rozbalil, takže tady nebudu dělat žádný special unboxing, protože jsem byl netrpělivý. A koukejte, co mi přišlo. Já to nejdřív rozpojím. Všechno, jak to vidíte postupně. Přišla mi takováhle krásná... nebo takovejhle krásnej ledkovej neon. Připlatil jsem si k tomu i dálkový ovládání, to má několik výhod. Protože pokud to použijeme tak, jak to celý je, tak je to taky parádní teda. Ale přijdeme o pár výhod. Takhle standard, svítí to krásně, když si stmavíme, úplně to vidím někde takhle, že to dáme na zeď nebo něco. Myslel jsem si, nebo celou dobu myslím, že bych to dal tady na tu cihlovou, na druhou stranu. Čas je tady docela bordel, no uvidíme, ještě to dovymyslím. Takže takhle by to svítilo bez toho mezikusu, bez toho dálkového ovládání, který funguje tak, že vám k tomu přijde jenom takovejhle kablík, tady s nějakou malou jednotkou. To nacvaknete mezi zdroj a světlo, pak už tady k tomu je takovýhle ubyč dálkový ovládání. A když se teď podíváme, co to teda umí, takže je tady nějaká možnost intenzity svitu, protože ono to svítí, na té kameře to asi nebude úplně poznat, ale ono to svítí fakt ostře teda. Takže nějaký takovýhle základní nastavení. Pak jsou tady nějaký režimy. Blikání, tady nějaká rychlost. U toho dá se přidat, ubrat, no. Tohle je tak na to dostat z toho epileptický záchvat. Hele, ale stroboskop vypadá slušně teda. Já zkusím zhasnout ještě video světlo. No, tak to tady můžeme udělat rovnou nějakou technoparty. Nesmím do toho koukat a vlastně nesmím koukat nikam. Dá se to ještě zrychlit? Ne. Jo, ještě trošku, ale už víc ne. Tak, přepneme radši další režim. To je zase nějaký blikání, takovýhle to pomalý, jak se to rozežhnívá, nebo jak se tak to říct správně. Myslím si, že tady k tomuhle světlu se to až tak příliš nehodí. Co tam máme dál? No, taky takovýhle pomalej, že se to rozsvítí. U toho vesměs takový blikací efekty, teda koukám, ono asi co víc vymýšlet. Věřím, že když si vezmete nějaký jiný, že tam možná bude, chci říct, omezení, ale že třeba ty okruhy budou dva, tady to vlastně funguje pouze tady na tom přívodu z toho zdroje. Takže to dělá asi veškerou parádu, nic složitějšího tady možného není. No, já myslím, že za mě bude asi nejlepší prostě
ubič, svícení a už si jenom pak nastavit tu intenzitu podle toho, jak se hodí nebo jaký chceme. No a ještě, abych teda o tom něco řekl, ono celý je to určitě na nějaká trojka plech, je to teda laserem vypálený, vypadá to moc hezky, takže takovýhle kovový základ, ze spoda jsou ty LED pásky, jsou tady i nějaký vešáčky, někde jsem tomu viděl i dva šrouby, takže na zdi to bude parádní. Říkal jsem rychlovka, opravdu z toho dneska rychlovku necháme. Já vám děkuju za pozornost. Budu se na vás těšit příště, ještě jednou se omlouvám, že je to teď takový jako ta intenzita. Ta kadence, to je hezký slovo, ta kadence těch videí, že je teď taková slabší. Takže omlouvám se, jsem si toho vědom, není mi to jedno a jakmile bude prostor, určitě těch videí zase bude víc. Budu se na vás těšit, mějte se moc pěkně a z garáže zdar.